Čau míči, Peťko na poli a dneska se podíváme na tuhle elektrickou pec od české firmy Salente. Je to model Vulcano a je tam lopatka, krájež na pizzu, samotná pec, takže vše, co na pizzu potřebujeme. Pouze koupíte a můžete rovnou péct. Tak se jdeme podívat, jak to vypadá. Tak co tam máme? Manuál, pizza kámen. Wow. A pizza pec. Podíváme se na ní. Tyjo, to vypadá hezky, že? Tak. A tady se skrývá co? Vidím spirály. A tady v balíčku. Tyjo, celý vybavení. To je super. Takže krájež na pizzu. Tyjo. Nabíračka. Nějaký držák, to bude na tu lopatku. Špachtle na nabírání těsta. Dobrá. A nějaký plech. A tady je pizza lopatka. Takže to si zkompletuju. Tak, jsem překvapený, kolik příslušenství k té pizza peci je. Třeba takový pekáč, to se bude určitě hodit na nějaké bagetky a tak. Ale teď tam dáme pizza kámen a zkusíme si udělat nějakou pizzu, ne? Když je to ta pizza pec hlavně. Takhle jednoduše. Bum. Pizza kámen má rozměry 33 na 33 cm, takže uděláte v pohodě 30 cm pizzu. Líbí se mi rozsah teploty od 80 do 450 stupňů. Můžu si to plynule volit, takže tam můžu pojést i nějaké pečivo a tak dále. Má to 5 pizza programů na neapolskou pizzu, New York, pánvi a tak dále. Nějaké grilovací programy a líbí se mi, že to má jeden volitelný, který si můžu uložit, že peču třeba pizzu 450 stupňů, 60 vteřin, uložím si ho a mám ho tam. Tak, zapneme to, tady vidím, že mám čas. Tady jsou ty style pizzy, takže já si dám neapolská a dám si předehřát troubu. Tak, jede to asi 2 minutky, tak se podíváme na teplotu. Uprostřed kamene, tyjo, už skoro 160 stupňů. Větráček funguje a díky němu se pizza pec nikdy nezahřívá, takže když to bude na lince, tak to bude úplně v pohodě, což je super. Pašák. Podívejte se na to, to je super. Rožnu a krásně vidím dovnitř. Podívej. Vůbec není teplá. Fajn. Takže pizza pec už bude rozehřátá, tak si jdeme udělat nějakou pizzu. Není nic lepšího, než když jsem si dneska dal novou mouku a novou pizza troubu. To může dopadnout jenom dobře. Vezmu si s prominutím svou lopatku, na kterou jsem zvyklý. Důležitá je semola. Tak. A můžeme do pizza pece. Tak. A jedem. Je lepší, když děláte v elektrické peci, dát do těsta ještě nějaký olivový olej. Já jsem žádný nedával, ale pokud se peče v elektrické pizza peci, tak by těsto mělo obsahovat trochu více oleje. Tak jsem zvědavý, jak to teďka dopadne. Tak je lepší před tím testem si pročíst manuál a říkám, tohle jsou moje první dojmy. Ten manuál si potom pročtu a věřím, že to bude ještě lepší. Teď si trošku tu pizzu pootočím.
Wow, to jsou okraje. Tak, o 90 stupňů. Vrátím zpátky, podívám se na spodek. Wow, krásný, krásný. Nebudu pouštět ven to naše drahocenné teplo. Počkáme ještě nějakou chvíli. Myslím, že tam bylo 5 minut, když jsem tam dával, takže teďka to asi 2,5 minuty. Já myslím, že můžeme vyndávat. Tak. Pár lístků bazálky. Dokončím to olivovým olejem na okraje. Vypadá parádně. Nařízneme si. Podívej se na to. Nadýchaný okraj. Nádherná pizza. A pizza pec je zase připravená na další pizzu. Tak tohle byl můj test téhle pizza pece Vulcano od Salente. Myslím, že pizza dopadla dobře. Na to, že to byl první pokus, tak báječná. Odkaz máte v popisku, tak se určitě podívejte. Tak na bráčo, čau.